něco o tom, jak to děláme, co jsme zjistili a tak dále. Tak, to je taková naše klasická právní doložka, tam musí vždycky být. A spojíme si něco o nás, co vlastně je Rockaway Blockchain Fond. Je to venture kapitálový fond, který sídlí tady v Praze, máme kanceláře v Curychu a budeme mít i kancelář v Londýně. Chceme být jedním z největších evropských blockchainových VC fondů. Nevím, jestli jste byli na přednášce kolegy Davida Rakušana, který povídal o tom, jak investujeme. A právě v rámci toho našeho investování spolupracujeme s fondama jak v Americe, tak v Asii. A právě si sdílíme různé díly a tak dále. Ale my nechceme být jenom venture kapitálový fond, který rozhazuje peníze takhle po světě, ale chceme těm projektům trošku pomoct. Proto v podstatě děláme několik aktivit. Jednou z nich je ten staking, o kterém budu povídat. Yield fund, kdy dodáváme likviditu do projektu a vlastně pomáháme jim nastartovat. Pak RBF Labs, což je divize, což je venture studio pro vývoj softwaru na blockchainech. A pak pořádáme eventy. Někteří z vás určitě jste slyšeli o Solana Hackerhouse tady v Praze a o Gateway to Cosmos konferenci, která byla asi před 14 dněma. To byl jeden z největších eventů v Cosmos komunitě na světě. A naším cílem, jak je tady napsané, to je naše motto, helping founders ship products faster. To znamená, čím, aby byli schopni jít na market co nejrychleji. Co v podstatě je teda Rockaway Staking? Jsme proof of stake validátor, validujeme sítě Solana, Cosmos Hub, Agoric, ten ještě teda je zatím ve fázi mainnet 0, Axelar, ten bude brzo live, Sommelier, Pokyt, což je něco, jestli znáte na Ethereum Infura, akorát, že tohle je kompletně decentralizovaný, a Vegu. Dále pro pár českých projektů děláme RPC providera na Solaně, provozujeme Polygon Node, Avalanche, Ethereum, samozřejmě to asi bez toho by to nešlo. A o co se vlastně u nás snažíme? Aby jsme byli opravdu decentralizovaný, to znamená žádný cloudy a tak dále, autonomní, zase žádný cloudy, aby to bylo co nejbezpečnější, to znamená, aby nám nikdo nebyl schopný ukrást nějaký privátní klíče, hesla a tak dále a mít co nejdostupnější ty servery, protože to je podstata toho být validátorem. Tak, jenom takový rychlej úvod o proof of stake. Zeptám se, kolik z vás stakeuje? Super. A kolik z vás stakeuje něco jiného než Ethereum? Super. Tak to tady budu nosit dříví do lesa, nevadí. Jak to celý funguje pro ty, co teda neznají staking? V podstatě vy, když si nakoupíte tokeny, tak si vyberete svého validátora, nadelegujete mu tokeny, tokeny zůstávají u vás, jenom ten validátor s ním v podstatě operuje v rámci toho hlasování, pak se na něj jednou za čas dostane, kdy bude vytvářet ten blok a vytvoří, že ten blok spočítá všechny ty transakce. Ostatní pak ještě hlasují o tom, že to náhodou jako neskusil nějak obejít a třeba někomu nepřipsat nějaký tokeny. A pokud se všichni shodnou, že to tak je, zapíšou blok do blockchainu a jdeme dál a schrábnou za to nějakou odměnu, která se pak rozdělí mezi toho validátora a ty lidi, který u něj stakeujou. Takže jenom takový shrnutí. Konsenzus se dosahuje s hlasováním validátorům. Každý ten, není to tak, že co validátor, to je jako stejná váha. Vždycky je to o tom, který validátor má větší stake, tak jeho hlas je silnější. To znamená, když si utvoříte nějaký malý validátor a budete jako hlasovat nějaký blbosti, tak to vlastně stejně nikoho nezajímá. Proto, jak je taková klasická debata mezi proof of work a proof of stake, tak byste museli mít hodně peněz na to, abyste tu síť byli schopni ukrást. Neříkám, že se to nestalo na Teře, jo? To je druhá věc. Je to energeticky relativně nenáročný, stačí vám obyčejný server, což je 200-300 W a je to strašně efektivní. A díky tomu principu, že se vybírá vlastně ten lídr toho bloku, tak se dá dosahovat vysokých TPS až teoreticky 65 000 transakcí za vteřinu, jako má Solana. V podstatě každý validátor počítá všechny ty transakce a validuje
to je dneska, jsou projekty typu Celestia, která to dokonce tohle i odděluje. Ale o tom se dneska nebudeme bavit, to je ještě budoucnost. Co se týká rolí v tom ekosystému, jsou tady vlastně dvě hlavní role, to jsou ty delegátoři a validátoři. Něco si řekneme o validátorech. Není to, prosím vás, tohleto. Není to validování open karty. V podstatě rolí validátora je to, aby ta síť jako taková fungovala. Záleží podle toho, jaká je to síť, ale je dneska potřeba nějakých 51-68% toho aktivního stakeu, aby podepsal, že ten vytvořený blok je správně a jde se dál. To se standardně třeba na Kosmosu děje každých 6 vteřin. Na Solaně se ty bloky tvoří daleko rychleji, tam stačí jako 500 milisekund. A za to, že ty validátoři podepisují ty bloky, tak dostávají svoji odměnu. A není to tak, že si nainstalujete nějaký software a dáte od toho ruce pryč. Tak to bohužel nefunguje. Například, když dáte Solanu, tak se vám může stát, že se tam stane nějaká chyba a prostě musíte to řešit. Takže je potřeba, aby reagovali. A důležitá věc, která se možná ještě dneska opomíjí, ale do budoucna bude jako velmi důležitá, a to je hlasování na governance proposalech. Tak jak jsou v podstatě ty DAOs a tak dále, tak dneska ty blockchainy třeba na Kosmosu, málo z těch lidí hlasuje, většinou hlasují jenom ty validátoři. A to funguje tak, že když vy k někomu nadelegujete svůj stake, tak ten validátor, pokud vy nehlasujete za sebe, tak hlasuje v podstatě sílou vašeho hlasu. Takže je důležitý si vybrat, na kterého validátora budete delegovat své tokeny, protože on pak i určuje o tom, jak ta síť se bude dál vyvíjet. No a delegátoři, ty to mají super. Ty jenom nadelegujou a validátor zanedá veškerou jejich práci. Takže v podstatě ty jdou a první, co musí udělat, je vybrat si toho svého validátora, který mu věří. Můžou si třeba vybrat nás, protože jsme v Evropě, v Praze, když se něco poto, tak můžou přijít a rozbít mi hubu. Ale ta delegace funguje tak, že se jim zamknou tokeny, většinou na 3 až 21 dní, ale za to dostávají ty odměny, které se dneska pohybujou od nějakých 5% až do 1200% třeba na Evmosu, což už je docela super, 1200%. Ne, 1200, myslím. Není tam? 1200. 1200, to už by bylo fakt moc. A v podstatě v rámci DeFi si myslím, že to je nejbezpečnější zhodnocení, taková nejkonzervativnější strategie, když chcete z těch tokenů pasivně něco získat. No a v podstatě, jak to dneska funguje z pohledu architektury, já to mám přirovnaný jako v podstatě k vývoji sítí, kdy vlastně se to začínalo na mainframech, že byl prostě jeden obří počítač, kde se prostě všechno řešilo, a díky se vlastně k němu modlili a tak dále, což v podstatě já přirovnám, to je dneska Solana. Solana je dneska jeden obří počítač, který by měl mít teoreticky super výkon, udělat 65 000 transakcí za vteřinu. A všechno se děje tam, ať jsou to NFTčkový minty, ať jsou to Mango Markets, prostě všechno se děje tam. Pak je druhý model, trošku jako modernější, řekněme, a to je lokální síť, to znamená, že je v podstatě jakoby nějaký jakoby hlavní server, a pak jsou nějaký další uzly v té síti. To je typu prostě za mě Polkadot, kde je vlastně ten hlavní relay chain a pod tím ty parachainy, ale všechno musí jít přes ten hlavní chain. V podstatě i Ethereum 2 s tím souvisí, protože sice když budete mít shardy, tak ty shardy se spolu musí zase domluvit. Takže zase mají jakoby jeden nějaký centrální v úzovkách server, který to organizuje. A nebo internet, a to je právě Kosmos, což je ekosystém, kde v podstatě máte dneska 45 chainů, které jsou úplně super vypropojený pomocí IBC protokolu a jsou na sobě krásně nezávislí, stejně jako dneska internet. No. Projdeme si teda trošku víc tu Solanu. Co je to Solana? Tadle jsem vybral, možná znáte Solana Beach, což je takový server, kde si můžete podívat, jak je na tom aktuálně Solana. A tohle je vlastně Solana. Každý to kolečko je nějaký validátor, respektive N validátoru. Ty jsou takhle rozmístěný po světě a každý dvě vteřiny jeden z nich jde vytvářet blok. Takže se takhle mezi sebou střídají. Zrovna tady na tom print screenu je to teda náš validátor. Celkem jich je nějakých, včera jich bylo 1780 validátorů a 1708 RPC nodů. Tyhle ty validátoři v podstatě
aktuální throughput je nějakých 2200 transakcí za vteřinu, s tím, že zhruba polovina se využívá právě k votování na ten konsenzus, což je rozdíl oproti jiným blockchainům, kde tam je to rozdělený. Například na Kosmosu je právě ta vrstva Tendermintu, která řeší právě ten konsenzus a nad tím je vrstva těch aplikací. Než to na Solaně je to všecko zmíchané úplně v jedno. Takže třeba minulý rok v září, když to spadlo, tak se právě stalo to, že vlastně jak ty boti útočili, tak už nezbyl prostor v blocích pro hlasování o konsenzu, proto se ta síť rozpadnula. No a vidíte, že těch transakcí tam je nějakých 76 miliard, si počítám dobře, jo. Tak, takže jak jsem říkal, je to extrémně rychlý blockchain s block timem 500 milisekund a teoretickou rychlostí 65 000 transakcí za sekundu na papíře. Zatím jsem to ještě nikde neviděl. Co jsem viděl na našem validátoru, jsme schopni udělat zhruba nějakých 10 000 transakcí za vteřinu, když vlastně se ten validátor restartuje a musí doběhnout tu síť. Co je zajímavé, je Nakamoto koeficient, který je na Solaně dneska 25, to znamená 25 nezávislých serverů by muselo vypadnout těch největších, aby to celá síť spadnula, což je super číslo oproti například Ethereum, kde vlastně tři největší mining pooly mají víc než 50% sítě. Takže jako, i když někdo říká, že Solana je centralizovaná, tak to úplně není jako pravda. Je tam předem známý leader schedule, to znamená, že se přesně dopředu dá zjistit, kdo bude tvořit blok a toho využívají třeba ty boti. To znamená, jak Solana padá, tak je to tak, že vlastně stávalo se to i nám, že prostě jde bot, koupí si super silný server s dobrou konektivitou a pošle prostě 10 gigabitů transakcí vždycky na toho, kdo vytváří ten blok a tím ho může zahltit. Za ty voting transakce každý ten validátor platí, aby se to nedalo zneužívat. Je to ve fázi mainnet beta, to znamená, ještě to není hotový, takže proto to občas padne. A z těch blockchainů, který my dneska provozujeme, je to ten hardwareově nejnáročnější. Máme tam docela pěkný server, jsou tam dva AMD Epiky 7343, 16-jádrový s 3 GHz base frekvencí a docela to umí zatopit. Máme tam jeden teda RAM a 4-terový NVMe disky, který mají vydržet 3x denně se přepsat, protože Solana fakt ty disky jako v úzovkách žere. Když jsme měli první server, který byl kupovaný z normálních, jako vlastně takový lepší gaming PCčko s nejlepšíma consumer NVMe diskama, tak jsme ty disky zničili za 9 měsíců. A to byly ty disky, co měly nějakých 2,6 petabajtu na zapsání. Tak, pak půjdu na kosmos. Tohle je v podstatě vesmír. Je to vlastně vesmír jednotlivých blockchainů, které jsou spolu propojený, ale zároveň jsou na sobě totálně nezávislí. Takže tady vidíte, že jsou takový ty, no to není moc dobře vidět, ale takový ty zásadnější, tady třeba FMOS, tamhle myslím, že je Nová Luna a všichni mezi sebou komunikujou a jsou nezávislí. Což je vůbec jako celkový narrativ tohohle z toho ekosystému, že jsou suverénní. Jsou to vlastně jednotlivý státy, který si žijou svým životem, nikdo jim do toho nemůže kecat, ale není problém se z jednoho státu dostat do druhého, prostě vzít si nějaký token a dát ho někam jinam. O tom se ještě budeme bavit. Tak, co to vlastně je? Je to internet blockchainu a proč to takhle je vymyšlený? Ta premisa je, že vlastně to, co říká Kosmos, je v přímé opozici tomu, co říká Solana, že je lepší mít x různých blockchainů pro různý use case, ale nastavený podle sebe. To znamená, pro někoho je super block time 6 vteřin, pro někoho je super block time 15 minut. Třeba to má pok, že block time je 15 minut. Ale o co jde, je, že si mezi sebou můžou jednoduše povídat. Nejsou potřeba žádný wormhole, bridge a tak dále. Prostě stačí vám relayer, který to posílá z jednoho chainu do druhého. Co je na tom ještě jako super, je ta architektura jako taková, kdy v podstatě máte tři hlavní vrstvy. Tady máte ten Tendermint BFT Consensus Engine, který právě řeší ten konsenzus jako takovej, ale neřeší vůbec ty vyšší vrstvy. To se kdykoliv dá nahradit třeba jinýma implementacema typu Hotstuff a tak dále. Nad tím máte tu vrstvu Cosmos SDK, která tady přes nějaký rozhraní ABCI komunikuje s tím Tendermintem.
A když chcete použít Tendermint, nemusíte používat Cosmos SDK. Stačí, když se připojíte na to ABCI. A pak máte úplně nahoře tu horní vrstvu, kde můžete mít execution environment, jaký chcete. Například třeba Agoric, ten má v JavaScriptu, Juno má CosmosVasm, kde můžete psát smart kontakty v Rustu a myslím, že nově i v Goučku. A v podstatě můžete si vybrat, co chcete. Takže je to super otevřený, je to všechno open source, nemusíte za to nic platit, nemusíte ani platit za to, že chcete svůj vlastní chain jako na polce. Prostě se rozhodnete a pomocí Starportu, což je takovej, jak bych to řekl, takový SDKčko, jste schopný si za jedno odpoledne udělat svůj vlastní chain a rozeběhnout se na lokální síti. A když seženete dostatek lidí, kteří vám to budou validovat, tak můžete běžet a nemusíte se nikoho doprošovat, což mi přijde super. Tak, něco o tom IBC. V podstatě je to něco, já tomu říkám jako TCP/IP pro blockchainy. Je to prostě komunikační protokol, který funguje v podstatě všude. Není to úplně tak, jako že byste na sebe napojili a fungovalo to rovnou. Je tam hrozně důležitá role tady těch relayerů, který vlastně se dívají do jednoho blockchainu, jestli tam není nějaká transakce, která by se měla poslat na ten druhý blockchain, pokud je, tak ji vezme a vloží do bloku toho dalšího blockchainu. A jsou tam nějaké drobné softwarové úpravy, které jsou potřeba udělat, aby to fungovalo. Ale jinak to funguje velmi, velmi hezky a jednoduše. A v podstatě ten IBC protokol je něco jako lodní kontejner. To je v podstatě idea i toho celého Cosmos ekosystému, že to jsou ty jednotlivé státy a IBC jsou prostě lodní společnosti, které to převážejí v tom kontejneru. A ten kontejner je vždycky stejný, takže to funguje. Tak, něco k tomu Agoriku. To je v podstatě na Cosmosu a využívá to všechny ty vrstvy, to znamená ten Tendermint, Cosmos SDK a jako ten execution environment, tam je JavaScript, takže tady je ten Cosmos, tady je ten JavaScript, to je projekt, který má ve svém týmu člověka, který vlastně vyvíjel ECMAScript, takže je i v té komití, která určuje, jak funguje JavaScript, takže hodně vědí o tom, jak to funguje. A mají tady další vlastně ERTP protokol, to je něco jako ERC20 Ethereum. Tak, takže jenom shrnutí, v podstatě to je jakoby nějaká vizualizace toho, jak to funguje tam právě tadyhle vlevo, jsou ty kontejnery, které přiváží do toho města ty nové informace a tokeny. Tak, a co je právě ta výhoda, že už 10 milionů vývojářů dneska JavaScript umí. Samozřejmě, v realitě to není tak jednoduchý, jakože když umíte napsat JavaScript na webu, tak můžete prokázat smart kontrakty, ale je to o dost jednodušší. Tak, a teď k samotnému provozu. Co na to potřebujete? Určitě na to potřebujete vysoce dostupný datacentrum, to znamená, dělat to doma není ta cesta. Není to tak, jakože, co třeba když člověk chce těžit Ethereum, že si doma postaví nějaký počítač, naháže do nich 5 grafických karet, topí mu to doma, v létě se nemůže vyspat, protože to hučí a je vedro. Takhle to jako nefunguje. A další, co potřebujete, určitě dobrou konektivitu. Třeba ta Solana, jak jsem říkal, není problém, aby vám na ten validátor přišlo 10 gigadat za vteřinu. Po dobu jenom 2 vteřin, pak už to zase skončí. Takže i když máte anti-DDoS ochranu, tak ona nemá šance na to zareagovat. A navíc, co chcete dělat s UDP paketama, ty jsou prostě jako neřiditelný, proto budou nasazovat i tu novou verzi. No a co potřebujete, když už máte teda dobrou konektivitu a dobrý datacentrum, potřebujete samozřejmě dobrý hardware. To znamená, když to postavíte na nějakým obyčejným domácím stroji, který má jeden zdroj a tak dále, tak ono to dřív nebo později umře a musíte to řešit. A tam je právě ten problém, že když vám to umře, tak na Etheru super, tak když těžíte, no tak chvilku netěžíte, no dobrý. Ale tady, když jste validátor, jeden třeba ze 130, protože většina těch kosmosích sítí má nějakých 130 až 150 validátorů, tak už tu síť ohrožujete, no a hlavně přicházíte o peníze a když budete dlouho stát, tak dostanete i takzvaný slashing. To znamená, když budete stát díl než 13 hodin, tak přijdete o 0,01% stakeu, který je u vás nadelegovaný. To znamená ne o vaše peníze, ale ty, kdo k vám delegovali, přijdou o tokeny. Takže tam je důležitý si vybrat, u koho budete stakeovat, abyste nepřišli o ty tokeny.
A co určitě ještě potřebujete, dostatečný dostatek volný výpočetní kapacity. To se prostě může stát, teďka jak byl ten problém s Terou, tak ten blockchain dřív dělal, řekněme, 30 transakcí v bloku, no a pak to vlezlo na 2000 v té době toho největšího crashe, což prostě potřebujete silný servery na to. No, to se nabízí. Pojďme to dělat v cloudu, že? Přesně tohle z toho cloud splňuje. Ale my jsme řekli, že ne. Protože to je totálně proti narrativu celého blockchainu a tak dále. Protože má to být decentralizovaný. Jak chcete být decentralizovaný, když máte všechno v Amazonu? A Amazonu americká vláda řekne, to nebudete podporovat. No a co udělá Amazon? No, tak to vypne, že jo. A celá ta síť stojí, jo. Takže když se podíváte třeba tady na Solanu, ono to je blbě vidět, ale 35% aktivního stakeu Solany je na Amazonu. Což je jako docela dost. Dalších 15% je na Hetzneru, takže kdyby tyhle ty dva velký provideři spadnuli, co se jako nestane, a tak má Solana docela zásadní problém. A tohle co to je OVH? Paket. Tam teďka chodí největší útoky z paketu. A je to, myslím si, že to je bývalý, nebo že to je Equinox. Že je ten paket. No, takže v podstatě tomhle se mu chceme zabránit a v podstatě dneska jsme v Čechách, myslím si, jediný, kdo provozují Solanu dneska aktivně z českého datacentra. Nebo z český. No to určitě, ale ono kolik takových providerů je. Tak, no a takhle, a to jsem tady nenapsal, ale druhá věc je, nás prostě ten hardware baví. Je to určitě levnější, protože ty, co je jakoby nejdražší na tom, není ani tak ten hardware, ale ten traffic. Protože všechny cloudy chargeujou velký peníze za odchozí trafik, a což prostě na Solaně, která v podstatě jede skoro pořád gigabitem, to je hodně drahá sranda. To je jakoby náklady za, když jsem to počítal, jsou asi 4x-5x větší za trafik než za ten hardware. A druhý problém jsou klíče, ty, kterýma se vlastně podepisují ty bloky, kterými máme uložený na HSMku a v podstatě nikdo k tomu nemá přístup, což se na cloudu zase blbě řeší. Samozřejmě cloudy mají na to všechny nějaký certifikace a tak dále, ale my to máme radši jako pod vlastní správou. No a co teda používáme? Možná můžete říct, proč používáme tři vendory na servery. Mně se to taky nelíbí, ale situace s hardwarem je taková, jaká je, a blockchain se prostě neptá, jestli Dell má dodací lhuty 6 měsíců. Prostě za týden, za 14 dní je potřeba mít prostě server puštěný, rozšířenou kapacitu, takže kupujeme, co je v podstatě na trhu v Čechách dostupný. Snažíme se tam nemít žádný single point of failure, to znamená, máme dneska dvě nezávislé datacentra, všechny servery a prvky mají dual power, všechno má dvě síťovky a tak dále. Používáme dneska Mix, máme bare metal servery pro Solanu, protože nemá cenu Solanu virtualizovat, to by se žralo celý ten virtualizační server a ještě by to bylo pomalý. Axelar je taky docela hodně náročný. A pro ty menší chainy používáme VMware vSphere pro tu virtualizaci a řešíme tam i díky tomu HAčko a funguje nám to super. Někdo by se mohl zeptat, proč používáme komerční software na to. Já na to odpovídám. My se chceme bavit blockchainama a ne virtualizací. Takže prostě si radši koupíme od VMware něco, co funguje. Všude máme 25-gigový Ethernety, aby to všechno bylo dostatečně rychlé. Všechny servery běží na Ubuntu, což když jsem přešel tady do toho biznisu, tak pro mě bylo strašné překvapení. Já jsem se od začátku vždycky bavil Red Hatem a pak CentOSem, ale v podstatě všechny ty projekty to testujou na Ubuntu. To je prostě community standard. Pro automatizaci používáme Terraform Ansible, monitorujeme to z Prometheu, z Grafanu, a pak oblíbenou OpsGenie, která je prostě super, když Solana v noci spadne a začne vám řvát mobil, že je prostě nějaký problém. Funguje to moc dobře.
A na klíče používáme Yubico HSM. Tam vlastně jsou uložené všechny privátní klíče. Dneska ty datacentra jsou v Čechách. V Praze. Jsou to pražský datacentra. Což má zase výhodu tím, že náš tým sedí tady v Praze, máme bare metal servery, tak já jsem za 10 minut ve obojích. Takže. No a jenom na závěr taková tabulka s porovnáním, jak vlastně je to i něco náročný, tak nejnáročnější je samozřejmě ta Solana, která prostě žere úplně nesmysl. Agoric, ten Axelar. Jo, tady vidíte, že ty ostatní chainy zase tak nároční na ten network nejsou. Někteří jsou hodně nároční na storage. Ethereum už dneska má 2,5 tera. Polygon, už máme radši 4-terový disk. Třeba ten Avalanche mě překvapilo, jak má relativně malou... Když se to dosincuje takhle. Než se to dosincuje, tak to trvá třeba týden. U toho Avalanche to je docela peklo. Ale pak už ten provoz je celkem jednoduchý a levný. No a prostor pro vaše dotazy a případně kontakt na mě. Kdyby vás to bavilo, chtělo dělat to, co děláme my, tak se mi určitě pozvěte. Hledáme další lidi, kteří by s náma chtěli provozovat blockchainy.